Ahoj lidi, my vás vítáme u druhého videa ze hry Open Rail s Tradesmanem. Takže vedle mě je Martin. Ahoj. A za mnou Tradesman. Čau. Tak a dneska budeme pokračovat v jízdě s 743.001 a řídit bude Martin. Takže se tak jo. A... Takže David bude dělat dispečera, nebo ne? Asi ne, ho. Tak jo. A to tady dělat tenhle. Dobře. Takže můžeme jet. Akorát si tam vím tu myš, jo? Že tady slítáš s myší. Takže jestli jste si mohli všimnout, tak máme zvuky, jsme našli. Já jsem je našel a pak jsem mu to řekl. Ano. Předváděčka. Jo, předváděčka. Už takhle. No jo, Proskne hlava. žádný pískaček nebo. No ale je tady přes a týpek tam stojí. Je to trochu takový divný, ta píšťala, ale jinak, teda, houkačka to je dobrá. Zvuky opravdu jsou dobrý. Teď můžeme jet 60? 90 dokonce. A potom tam je ten oblouk. No tady bude 90. Teď zatím 110. Jo. Takže můžeme dát kochací pohled. No to je 4. Nebo ne? Jo, to myší, to je úplně... Něco si to... Ježišmarja. To je tak, když neumí telefon na video. Ne, tak si dám srandu samozřejmě. Jak to naklon, to je nebaví. Jedeme na trati dvojkolejka. Je to fiktivní trať, jak můžete. Kdo by nevěděl, co je fiktivní, tak to znamená, že je smyšlená. Ano. A kdo by nevěděl, že jste smyšlená, tak že neexistuje. Tak si to vyhledejte. No a na konci 742, 080. A jdeme jako PN. PN 44 201. Jo. Jo. Jo, jedna. No nevím o Kam té. si sedou, jinak tady si vypojíš ten kabel. Jo, jinak teď se nám stala taková příhoda, že tady Jenda, on prostě, že tady má kabely natáhnutý. Na televizi? Jo. A zakopil mě. A my jsme se dozvěděli, že to nahrávalo jenom 19 sekund. Takže jsme tady mluvili asi tak 4 hodiny jak. Úplně zbytečně. Přesně. No. Aspoň jsme si to tohle je nacvičili. druhý Jo. pokus, jo. Takže tady to druhý pokus, No no. možná bude 3. No tak to snad. Živák, ne. živák. Jo jo. Ale to je pískování, to je úplně... Jak ukládám hru, jo. Radši. Radši. Rejs. Jedeme do kopce, jo. A znovu tady poznat, že to je z kabina z 0 Pětkou. Hmm. Teď jsi v tom hitláku. Jo, to je Jo? jak se říkal, 5. Takže pak můžeme sunout. Takže až budeme sunout z Křižan, vlastně suneme do Křižany Pila a Matějov, takže potom budeme koukat Já tady Hitláku. poznat, že to je kabina z 0 taky víš proč? Protože ty pruhy 007 tady má být. No ale tyhle to má i ta 09, Jo. snad 08, tady ty pruhy. No jich je hodně, kdo to takhle má. Ale vím, že od 0 byla Wilbers. Těch je hodně prostě. Tady nezůstalo. S tady tou barvou. Můžeš jet? Co to máš vy? Já jsem z jízdou. Hlavně ten nehoď záchranu. Jo, Aha. Kde to vidíte? ale tak. Mám to v ruce. Aha.
dispečer je k ničemu asi, viď? Prozatím. Zatím to není třeba. Takže dispečer asi... Teď jde jak zhulený nikam? Jo, na záchod. To asi nebude moc dobrý dispečer, No. Tak kdyby si jako dispečer odešel ještě tak jako zhuleně, ještě tak řeknu na záchod, tak už by se nevrátil. Živák. Ten živák, ty. A ty jsi ho nezmáčkl? Ale zmáčknu. Vidíš, nezmáčkl, tam bylo. Kam on jsme? Víš co, já tě zaučuju. No, ale to jo. No to je pravda. Já jsem o jedničku ještě nejel. Takže já ho zaučuju. Já ho zaučuju, jo? Super. Tak jo, mladý to. Mladý. Když jsem myslet. No. Tady prostě kerca z dlouho. Se podívat na dispečerku. On tady říká dispečer, protože to je to dispečer. Veď jedno. No jo. No, to je jedno. Chudák já. Oh, lagy. On tam to je zatím stav. Chci polet za to, kámo, za to. No se to seká. A tak to už to. O, zavři. Že když tam bude, že na dispečerské aplikaci, tam nám bude stavět vlakovou cestu, tak se nám to bude sekat, to nemá smysl. To je z kabinet, to je. Kabinet to nám půjde. To zastav nějak normálně. Co ti tam svítí? Vidíš? Jo, taky jsem slyšel. Stěrač je vypnuto. No jo, stěrač, jo. Ach jo, to je sranda. Kde seš? Nevím. To bude nějaká zastávka. Takže s tím nebudu hýbat, ať nejsou vlaky. To je Poznáš. Jo. Tady máme jízdní řád. No jízdní No, řád, to je tak- kam sebou dává voze. To je rozřazení vozu. Přesně, tady můžete vidět. Sakra označení. No, to je zaostřené. No, nádherné jsme. Tady to je Martin. Jestli ho nevidět, a teď už jo. Tady jde No jo, Přesně. dneska se zauču. Jo, já ho zauču. Tady bude předvěst. Hej Martine, teď se taky na mě koukni. Já se taky budu natáčet. Už jsi u předvěstí? Už jo. A koukni se hodně. A teď takhle, jo? No jo. Jo, to je lepší. Jo, takže brzdí, Počkej. kámo. Brzdí. Vy Už mě tam tady má 40. rozptyluje. Neopravuj ho. Pane Teďka dispečer. jako, Pane dispečerku, teďka jděte si opravdu radši je to sem. důležité. Co? Ty si sednu. A on tady má dělat dispečera a jako... Říkám, jsme vytolkovat. No tady to jsou záběry, jak se vlastně všechno takhle natáčí. To má dispečer. Jo. A co máš na tom? Co? Na návestidle? Na návěstidle byla výstra. Nebo na předvěstidle Výstra. byla.
No ale nenávist. Výstroha 40. Jo. Je tam oranže, jsou tam žlutý. Tak já to videu tu teď Tam jsou zelený. Už je. To budu vydat. Teď? Teď? Už tam nejseš, ne? Teďka já akorát tam projíždím. Kudy? Křižany. Kolik máš? 59, kámo. Ale Tak to jsi podělal, hele. Hej, tak brzdit teďka. vzduchem, ne? teďka. To nevím, Ježiš, ty už tam- neubrzdí dynamika. Jsi vzduchem, kámo, brzdí, zaruji to tam. Počkej, No, tak to zabržděnou, kde to máme? Tady trvale, Ty záchranou. ale záchranou ne? Jo, tady. Švih. Ach jo. Co udělej to ty? A Tak já tady ne, touto. zastavíš ty, takže se snaž. Aha. A tady mladý taky jako... Jo. A proč to tam je? zaučili. A to tam nechápu, to jo. A Ale v co? pohodě. Tady máš, Dobrý. teď máš švih, Švih, tady pohodě, máš to na napsané pohodu. všechno nahoře. To brzdí, si tam jde. Teďka máš 5 barů, teď ti nebrzdí. A zauč. Jo, tak už jsi měl dávno zastavit, takže jako. Dobře, no. Máš tam jízdu, to ti nebrzdí. No já vím. No, Tak to. no co? No normálně zastav, ne? Proč tam máš švih? Zabrzdí to. Tak, No. normálně se tam nafouká, ne? Jo, dobrý. No. Já nevím, že jo. No. Teď tím jsem ještě nejel. Jo. No, už tam jde jízdu jenom. Tak. A ty chceš být na dispečerce, já mám posunovat? Jo? Jak Tak chceš, můžeme. Tak víš, kam to hodit? No jasně, že vím, co jsme to dělali. Super. Já ti seberu myš? Jo. Tak si to odpoj. Jo. Tak, super. Takže Jo. se dofoukávají. mít. Jo, už to mám. Jo. No takže ty můžeš posunovat za výměnu. Za výměnu. Jak když tam mám stůj? Jo, ty to tam ještě nemám. Tak, ty Super. Takže posunujeme. stále posunuli. Nádherný zvuk. Pomalu. Pomalu. Tak nádherný zvuk. To tam hoď směr. Tak. Stavíš a vidíme, co tam máš. Jo, přehazovat můžeš. Tak, teď jsme mohli nádherně vidět, jak se nám přehazuje výměna. Já nevím, jo, ještě na tohle. Nádherný face susu. Akorát, že prázdný. Tak až budu moc, tak zavolat. Takže můžeme sunout směr čtvrc. S tím nebudeme mazat a frčíme. Tak.
Ještě trochu popotáhnu. Tak jsou nádherně čiby vidět. Ještě. Aha. Tady kolejka, jo, Martine? Potom. Mhm. Tak už zabrzdíme konečně, ať nám to zabrzdí. Jo, jinak, jenom si můžu říct, že já to nechci dělat reklamu, jo, ale bude dneska speciál za 30 odběratelů tady z nádražák. Já už mám teda 30, já vím, že jsem se opozdila, tak ona řeš, to. Takže myš si můžeš vzít. Jo. Já jsem si to stejně udělal tím pohledem. Jo, tvoje to máš, Takže dáme si světle na posun. A můžu teda posunovat, jo? Dám takhle vpřed a můžu. A ještě. Máš to postavený, ne? Jo, už je to postavený. Jo. Bylo, že bylo. Tak to je strašný, když stojíte. No, je hrozně to. Ještě. Tak. To jsem přehnal. Tato práce. No. Máš to ve švihu, hej. Jo, super, děkuju. Já na to hodně často zapomínám. Tak maximální rychlost při posunu je 30, 40. Tady. Tak počkej, kolik je tady ve bonusu? 40. Což je u posunu je Já už vždycky vždycky 40. jezdí to tak 11 km. Jo, no tak. Ale když se objíždí souprava. Přece kolik? 35? Když se objížděla souprava, tak jednou se jelo 36, myslím, že to bylo. Asi jo. A pak, ale... A je to nějak tak? No ale pak je Takže můžeš přehazovat. Můžete vidět, jak se ho... Jo, to je pěkné. Už se tam přehybuje. Tak teď najedeme na soupravu. A pak mi řekneš, který vozy mám odpojit, jo? Máš směr zařazený? Jo. Já musím tebe už zaučovat nemusí. Počkej, nemám člověče, nevím. Tak, teď. A teď už to máš na vozy. Takže můžeme nasunovat na vozy. Jak to je dozadu? Kámo, to zpřehnal jako celkem. Co? Když moc rychle. Co? Dispečer. Já bych dělal to. Asi bude Jenda. No tak si můžeš říct na dispečerku. Tak ty, že jo, protože já tady budu s těma vozema. Radši. Tak já bych tak posunul, nevím, jak chcete, že? Tak jo, jak můžeš posunovat. Takže posunem. Takže ať do toho moc nevrazíme. No tak to zase bude. Nevím, proč tam skřípou ty brzdy. To je jak nedomyšlený ten zvuk. A tak ono občas jenom. Tak furt nebude, jako neskřípou. Tak brzdí se. Ještě tam trochu hodíme. Tak tohle je hodně to je jak na osobách na ježdění. Aby jsme do toho nedrcli. Teď jsem to docela přehnal, moc to protahuje. Tak jo. Tak já ještě odpojím toho kocoura vzadu. Jo, kocourka vzadu a dám. Si to nenakuju. Takže ty vozy, který mám. A co kdyby nám to vytáhl tady to? 742. Není kabina. Je. Je tam? Máš ji tam? Že by to mohla vytáhnout. No ale víš co? My pak se stejně nebudeme moc najet s tou, ty pak nepřelezeš, jakmile je rozpojíš. No, jinak tady ten poslední, předposlední vozy to už jsou. Tady s Dakem už tohle všechno jede do Matějova a do toho. Myslím, že až tady po tu cisternu. Jo.
Takže přileze zpátky do kabiny, zařadíme směr a počkej, až se to odfouká, je to... Jo, já můžu zrychlit čas? Proč to tak... Jo, Ne, tak to nedělej, nezrychluj ho. Tak jo, budem čekat. Ať chvíli. Budem čekat prostě. Můžeme pokecat. Tak co můžeme říct ještě? No, kam budeme teď posunout? Tam. Zaměněno, zapřes teda. Okay. Zapřes. Odjeď s tou myší, prosím tě, jo, dobrý. Tak jo. Jsem že kouknu ještě. Každý je... Kámo, nechci zavřít to, okno, balkon? Ne, chápeš. Už to skoro máme do tady. Jo. Jo. Dobrý. Můžeme jet teda. Ok, dám. Takže posunujeme. Jak se tam vůbec nechce. Jo. Takže za výměnu. To slag je. Či jdem bez pospr. Co soupravu. Taky to je znát. Ty jsi odpojil toho No. kocura? Jako co dáme? Teďka nám bude stejně už končím. Je no. Budeme posunovat s tím, že jo. Tak. Takže celou soupravou konec za to. Soupravou. A závěr jdou teda dolů, Za trochu výměnu pozdě. tam přejezd, no. Tak lag jak je. Tak. Co můžeš ty do toho dát? Jo, já vím. 5 myslím. Tak Ne, počkej, to konec soupravy. počkej, to tady nechám. 5. Vy? Trojka. Teď? No. Ještě nechci, já ještě nechci, že jo. Pak mi nějak řek, prosím tě, pak mi nějak řekni, až to bude za to, jo. Ne, můžeme opět tady za tu výměnu příště. Úplně. No, že to ještě nemám stahovat. No můžeš, protože tam budeme si říct klesání. Klesání. To je zatím žádný, ne? Na 39%. Jo, to je už takový. Jo, už brzdí, už máš Brzdí. čtvrtinu. Takže dáme tam dynamiku. Vzduchem. No, ale to brzdí už. Tak Vzduchem. mírně. Vzduchem, ok. Tohle ještě to potahuji. Ještě? Ještě potahuji. Když můžu zase. A už zastav. No. No, tohle je teda pěkný klesání, jako. Tamhle z toho. Hledej to co nejblíž, tam jak se odbočuje. No, úplně ne, tam jsou přesně měli problém s tím návěstí. No to jo, tak. Takže si přehodí. Někam na takovou tu. Tak, a ještě se to bude dofoukávat, jo? No, a přehled směr, že ať můžu stavit tu. Jo, jasně. Už to je, já už jsem to udělal. Jo, super. Ale to bude stačit. Takže se to dávalo do toho daku. 5 kol. 5. Počkej, Není, tam jsou 2 koly, ale jedna ještě držela. tak já nevím teďka. Když dám 5, tak mě to hodí do toho, do okýnka. No, tak musíš dát ještě jednou 5. Jo, okay, no. Vidím na to. Takže ty jsme v daku. Jo, přesně. Super. Ty jsi to nedofouk. Ne, nedofouk. No, máš ti ke všemu zabrzděno. Právě, teď jo. Tam ráda. Už se dofoukává. Ještě se to nepřehodilo. Jo, dobře, už. Už. Chodím na záchod. Tam mám to. Čekám na hlavě. Takže jsme teda... Co?
No, tak už to. No, ještě zase. Ještě ne, ještě. A co, už se to dofouklo? Skoro už. To bude dynamiku. To už můžu, že? Tak jo, tak už jedem. Tam dej pořádně z toho klesání, co se to nerobí. O. To už to jedem. Jo. Tam propusko. Hej, kámo, zmáčkni to. No tak ono to prosím kačko. Stále posunuj. Jen ještě do jednu o jednu doprava. Jak jsou vůbec to v dispečerově jako výpovědky dělají? Stejně jako na věstidle. Myslíš výpky? No. Jo. Ne, na věstidle. Jo, no. Ale stáhni si to, když 20 a máš tam stůj, takže kamaráde hodně brzdí. Jo, radši. Radši uložím. Brzdí víc. Že tam dají to. Jo, minus, ne. Vystaví. To musíš vzduchem. Dynamikou to nezabrzdíš. Před výpkou. Záchranou ne. No před výpkou to už není nic. My stejně můžeme předbít tady nebo vzadu. My stejně tady pojedeme po lokálku. Pěkný kocor tady stojí. Vypadá to pěkně. Tak můžu ti odpojit tak jo. vozit? Jo. Takže odpojíme ty. Teď jo. Jo, já ti to odpojím. Takže odpojíme to. A za tu cisternu asi to pamatuju. Jo. Ta cisterna jede ještě do toho. Martio. Zajez. Tohle to. To je předposlední, takže... Tohle to všechno. To, co mám zakryt, tady to tady musím. Takže to si dáme ještě někam dál. Tady to, palety. Ještě dál. Palety, jo. Co se na tom ještě? Tak a tohle. Tam to už bude do káčů. Super. Tak chceš posunout ještě? Jo. To jsem pojede dobře, ne? Nebo jako bude brzdit. Jo, samozřejmě to pojede líp, protože máš. Prostě krši jsou pravý. To se to. Dobrý. Pěkná zás. Je no. Přijďte směr. Jo, dík. Tak můžeme jet. Můžu jet? Nemůžeš, protože ty jsou tady Ba i na stůj snad. Tak nejedu. Nejeď. Co? Ani nemůžeš. No tam je volno. No já vím, ale jedeš na dvou kole. Že se mi to zalakuje hrozně. To jde? Tak, můžeš? Můžu. Můžu posunout? Děláš. Můžeš jedeš.
můžeš jet. Jdem takhle. Takže zase za odměnu. Jo. Jo, takže ještě ta, jo, dobrý. Pěkná souprava. Můžeme vidět, jak se to krásně dá dolů. Jo. Štělka? Jo. Ještě? Proč si tak šeptáte, ty? No, nevím. Normálně řekni, že to normálně stahuje výkon, protože potřebuji to dát jenom o jednu. Tak já už brzdím dynamikou. Já, to jsou lehké, to je nic. Tak už můžeš zastavovat, už jsi za. Tak už se zastavil. Vzduchem, no. Že to jde na nějakou jinou kolej zase. No tak. To už dobrý zadím. To jsem zakázal. To zabrzdí. Jo. Ne. Ne, počkej, jo. Ne. A tak platí. My můžeme, jsme dlouho. Takže jako. Jako jestli takhle ta dynamika funguje i v reálu. No. No, tak to nevím. Když brzdí taky vzduchem, když zastavíš. Ta dynamika No ti jo. brzdí někde do 3 km za hodinu. Tak je to nakloněný, to je pěkný. Ty Tak to by se zase pak zbytečně do... Co? Proti směru jedem, to nezdržuje. No tak jo, můžeme. Můžu jet? Já si to dám takhle. Můžeš. Můžu posunout, tak posunu. Jedem. A ještě dynamika. Jo. Jo, to je To je dobře, no. To je spíska. Nějaký pouště. Trochu to je. Dali z nějaký hry, ne? To by se dali. Jo. Je to pěkný model. Kop. Vagon. Víš, jak jsi měl to Ross, jak jsem to netočil ty kola přece Jo, u tebe. vím, no. A mě už ten přestal bavit, jako opět neroste. Hrát, prostě. Lepší. Jo, přesně. Teď jenom kam teď posunem? To je zastav. Někam tu. Za návěstidlem. No, nevím, takže já už to schodím. Tak já budu brzdit. Se nepodívám. No tak, Ještě trochu. No, to ještě se pak jsem přehnal. Hej. Ty mačkáš druhou klávesu, víš. Je, tak to je furt. Tak, no, vadí. to je jedno. Takže No, to tak se to odpojíme. odbrzdí. Já vím, ty vole. To máš odbrzdovat dřív, než zastavíš. Tak ty vadíš tady. No, už fakt. Mě neseruš. Tak to bylo dobrý už mě dnes. No to zhodili předu. No dopředu. Stejně úplně na linie. A počkej, to může rovnou rozpojit, protože No. se to... No právě, jsi čekal, No, jako, že taky jste, jako. jsme tady jako jenom zastavili, tak? Jen tak si zaposunovat, že jo? No, přesně. To bude bleskový. Můžeš posunout za linie. Ještě nemůžu. Co smačknu to rychlejší. No, dobrý. Ještě, no, dobrý. Už můžu jet, už můžeš.
Za výměnu. Za výměnu. Tady za tu první. Jo. To stačí. Tak to stačí už brzdit. No to je. Chci to přehodit. A už Jo, v pohodě. dynamika to... Já se tady zabiju. Zapřed zase. A co asi dělám, jako si myslíš? Tak Proklusko. ne, než to. No, už to je zabrzděný, ne? Kde už stojí? Stojím nikam. Tak budeš sunovat na vozy, nebo posunovat na vozy, takže... Jo. Z 15. Ečka, já se přehodím do kabiny, jo, jenom. Jo. Tak. Můžu posunovat teda? Mhm. Okay. Můžu posunout. Tak a kdo bude sunovat? Jo, levé dvě. Tak, nevím. Tak asi jo. Jo, přesně. No, tak já to jenom naposunu na vozu. Ty. To je jak já, když jsem tady objížděl s bardotkama soupravu. Ty vole. Ale tohle není objíždění, ten nejezdí, No, ale řeknu. brzdí. No. Jak jsem objížděl soupravu tady s bardotkama, 65, to bylo dobrý. Co? 65 jsem tady objížděl, my jsme tady se jdou kecali a... Hmm. A nejdou, ty jo, máš tam 65. Ty vole. Ty vole. Pohodě. No. Ještě. No, Jo. tak to bylo dobrý. Teď to se normálně pro... Tak a ještě kus. Ještě kousek, Ještě to domáčkej. dorazit. Ještě to zmáčknu. No, ty tam se to neleze. Už to tam je? Musíš brzdit. Ne, Ještě. tam není. To už tam nebrzdí, bude. ono už se ti to tam zapíchne samo. Tak No vidíš teď, a tak. tak ty jdeš Teďka to. spojit. Tak jo, Spojit brzdové hodice. No, Tohle a se video to bude teda mít tady... tak hodinu. No, můžeme udělat další, no. Konec. Tak. No ne, já bych ještě sunul. No, to bylo tam. Dneska to bude extrémně. Mhm. Počkej, já ti přeházím výměny. Jo. Takže já, jo, vlastně. Takže já jsem teďka v tom daku. Tak, tak super. No. Ty vej kámočky, ne? no. Máš přehozeno a můžeš sunout, když máš volno. Takže režim letadlo. Dobře. Volno Už tam mám mám. letadlo, radši. Tak jo. Ty jsi v daku, ne? Vidíš nic. Mhm. Tak ano. Musím to. Ještě máš Škoda, vidět že to- pocouka. Ještě můžeme. Jak Henko, co? Jo. Ještě teďka jako Jak to zase posunovači. odvezem zpátky, ne? Jo. Pak už můžeme dělat takový lokomotiv. To Počkej. tady Na zpátek. Jinak to No, tady všechno ani necháme, slyšet. tu soupravu. Tady celou soupravu tady nechám. A ještě dak vlastně, že jo? Beru na zpátek. No to je jenom kousek. Počkej. To je jenom kousíček. Jsem. No, to ani. No, počkej, abych to tam měl přehodit. Jo. Stejně ten dak si musíme dát v tom, že jo. Takže ty to nemusím dělat. Teď ne. Tady to je dřevo. Že pilo. Mhm. Tady si jdeme pilu, ne? Tady to je zábavnější část. Jo. Předtím jsme jenom jeli a posunuli. Já těž sunem. Posun za káru. Ale no to je jedno. Tak můžeš 40? Já vím. A tady hnedka už to bude. To za pár zatáč. No ještě můžeme. Ještě můžeš. Já už si to nepamatuju teda, jako jak to tady je. Tady mám preježděný. Pískáček. No stejně. No a tak no to je jedno. A tak Myslím jako si. Jakoby, ono by to bylo slyšet. Jo, přesně.
takový zajímavý pískáček. Jo. Takže. Tak spadla skočka tady. Hustý, počkej. Jo, Tak to je tak dobrý. to je dost dobrý. Tak to je hustý. Já nevím, to je daleko. Tak ještě můžeme. Kam ta až vede? Teď to jedno poleno. Jo, počkej, tady už to bude. Za zatáčkou přejezd. Další pískáč. Jo, tady už je hnedka výměna. Tady. No. No stejně si to dáme na trati okolo, ne? Je to pěkný, to se tam. Jo. Teď mi to trochu připomíná jako to. Terase, to se. Tlačka. Jo, ten plot. Jo, to bude stačit. Jo, vidíš moc tam, ne? No, tak to ještě trochu víc. Tak od brzdy si dodáme. A tam, to chcete před Tak ještě přejezdem tam dám. zastavit? Ne, my to tady dáme za hranice. Ano. To si zabrzdil kam spíš. Tentokrát to brzdí. No, takže sem dáme ty desky. Krampy. Tak. A brzdy si A už to bude stačit. Tady zastávka. No. Křižany. To je NZ. Tak jo. Stávka z nákladiště. A jo, dobrý. Tak můžete Dobře. se rozpojit? Takže to můžeš rozpojit. Vy Tereska necháte tady? No, tady. Jo, dobrý. Teďka si musíme odpojit dák. Jasně. Tak to už mělo stačit. Stačí jako. Mělo by to. Takhle, když si to dá. No, mělo by, počkej, se podívám na dispečírku, když tak to defaultuje. No jo, už to je. Už to je. Takže to po poslední za výměnu. Nechci si před... No, tak to je zbytečné. Ale stejně. Si dej trojku, ne? Tam už viděl. Chápeš? No, tak to je jedno. Tak. No. Tak. Či počkám si. Ale dynamiku. Jo. Kam se dají ty palety? Ty palety to je až do toho Matějov sil. Já se dneska naobrazím. Tak píšte, Odvezem ještě ty palety, ty dneska Já spal. nevím, jak chceš. Ale tak mohli bychom ještě. No, tak můžeme. Ať dokončíme sunutí. A to za skoká, to bude do Easy. chemičky. Tak. Ne. To je taky do toho sila. Jo. No to tady dobře vidím, takže... Pohodu. Dobrý. No dobrý, už to stáhne. Dobrý, stáhnu. Stáhne to si. No, brzy. A tak, ne, tak asi tak moc. Ne. Ne, vidíš? To je za výměnu. Dobrý. On co to jen dá to? Dobře. Tak, jo. Tak. Můžeme posunovat. Můžeme posunovat. Takže tam dáváme 3 resky. Jo. Co dřevo?
No ale jenom ty palety jedu do Matějov silo. A to jest. A jo, vlastně ještě tady mám zájezd. Co ty facety jsou? To už tam necháme? Jo, vlastně počkej, ty si už odvezli, že no? No, jsem byl nepomohl. Ale ještě tam nějaký jsou? No ale ty jsou v té soupravě nahoře. No. To jsou s pískem, to jede do pískovny. Dobrý, posunu. Pojď. Chceš to rozpojit? To schválně ještě zkusím. Nevím, co to dělá, ale víš co, že bychom si mohli přeskákat na jiný vozy. To není. Tak, to... Tak, a kdy bude se moc tentokrát? Tak Davide budeš? No, tak okej. Nebo? Taky mám já. Což? Návek, já bych to bral, ale taky chci, že jo. Tak já to... No, tak to mě vysvětli. Počkej. Klesáte. Počkej, když si tam dáme švih. Jo, dobrý. No, Tak dobrý. já to ale až máte naposune na dak, tak já to pak jenom vezu do stanice a pak budeš asi. Kam dostanete? No jako, chápeš, do Do toho. té další. Do... Ne, nechápu. Do Kam ty jde vlastně. vlastně? No, počkej, jak se to jmenuje. Křižanic. Ne, teda ne, my nepojedeme do Křižany, my budeme s těma Ne, my ještě těma musíme... paletama budeme sunout dál. S dakem, no? Právě se ptám, kdo chce sunout. Tak já jsem. A pak budeš posunout tam v tom už ty. Hlavně mi včas řekni, jo, jako, kde je to tam. To je hned další zastávka, jo? Jo. Můžeš. Mhm. Ale ještě Jo. ne, ještě ne. Ještě. Nemáš dak. A jo. Já se chci podívat. To není tak. Dobrý. Stojí na vedlejší kuli. Tam chudá postavený. Dobrý. Už to můžu stáhnout. Jo, už jsme zavíněli. Jo? A jo. Můžeš brzdit. Tady nemíka brzdí pěkně, jako teď. Teď už jo. Teď jo. Jo, na pohodu. Předtím vůbec. Tak si budeme moc zatrubit. Tak. Máš směr změny? Tak, teď už máme. Tak, nechci na dak. Co to je? To jste tam Co to zmačkal je? 3krát. Asi jo? Tak to už by nás asi nikdo nepřehlídl. No. I tací by se našli. Jo, Přesně. i tací, no. Který by tam Například Josefu Lidý. Jo, no. To také vydáme, ne, to video. Ano. Před Regioškou, jak tam dýchlo to auto. To, když jsem tam byl, že jo, tady s tou moto, tak tam prostě jela červená dodávka. Normálně ten region normálně zastalo s tím přejezdem. Protože ta dodávka moje taky jela pomalu opět na tom přejezdu. Ne? A ta regionovatrou byla jak něco, co? Jo, to taky. Já nechci si koupnout na vagon. A? No, že tam máme.
Dobrý. Jo, na pohodu, takže teďka budeš sunout Davide, to já ti to ještě tady to. Ti to dám do pohody. Tak já jdu zatím na záchod. Jo. Vlastně to máme. Nafoukám to. Tak to máme. Tak jízdu už tam máme. Tak jo. No to slyšet není. Není, to je vlastně kabiny. No tam To je- musím přát kabiny. No. No takhle. No. Ne, To máš jako zvenčí zvuk. takhle já vím no. Ale takhle, když si dáš to, tak tam by se muselo Hmm. dát to jako kap, jako zvuk Jasně. kabiny. Já zase jdu na záchod, takže... Pauza. Jsme se ptali strojvedoucí, z jaký lokomotivy je jako tady ta kabina, tak jako strojvedoucí říkal, jako, že to je z elektronika, že to má 3 budíky. Ale když se tady na to podíváte, tak teď to zrovna není vidět, ale tak je to buď, jak se to tady řešilo, tak z 0,3 nebo z 0,7, nebo 0,7 určitě ne, ale třeba z 0,9. Tak. Ach jo. No tak už je to odbržděný. Tak asi já myslím, že můžeš jet. Tak jeď, suní do toho. Suní do toho Matějova. Ok, tak jo. Takže můžeme jít. No suní. Jo, ok, jo. Jo. Vidím. Co? Co? Už jen. Haha. Jaj, no tak ten stačí. To je kousek, no. Ok, co to vezmu. Kam jsme nás hodili, to je v té dispečerce. 50 kilometrů. Dispečerce zas. Dej mu facku. Dej mu pohlavek, dělej. Asi Dej mu jo. pohlavek. Dej mu pohlavek. A on se brání, no tak to je hrozný. Už takovou kopí, ne? Tak ho kopí, když se brání. Tak ho zabiju. Jo, šel. Tak ho zabijem. Ale tak suneš s Dakem sem, tady ho odpojíme, už bude posunovat. Konečně. Jo. Jízdní řád. Jízdní řád, nemáš ty časy. O, ne, dobré, tak Někde. proběhla, ty vole. A 640 kam? Jo. Ne, 50 tam bylo, myslím. Aha, to 50. Tak to ještě nechám. No, když to bylo před zastávkou, tak pak brzdy. Jasně. No, ne, šéfe. A teď to zavřeli, ne? To je hrozně dobrý. Nevlezte se. Ježi. Dobře. Nějaká kuchyňka. Kuchyňka. Aby se mohli uvařit čaj, ne? Šaj, jo. Šaj. Šaj. Čaj. No, umí říkat čo? Ravničo. Ale radši odešel. Asi šišlo. A šiše bojí. Šiše bojí. Tak mám je. No, takže. Koukej na cestu. Ne na mě. Ej, ty koleje levitující. Koukej na ty koleje. Levitující koleje. A jo. Vy jste to nikdy viděli, A jo. Ale jak Teď si tam... Počkej, teď si tam tu lokomotivu. No hurá, teď to máme správně. A jo. Zajímavé, jak dlouhý je tohle video už. Už hodně Z holka to bude hodina už to. Jo, to bude hodně. No jo. No. Já myslím, že to za...
nějak. Prostě to Oh, bude 50 už je. delší. Prostě další, ne? Další brýle, tak. Klesání. To se můžeš stáhnout, jo? Ale zrychleš. Nevím, protože tady klesání 8 promile, tak jako. Co myslíš, jako? Je to jasný. Tak ty je brzdí. Holku už tam asi brám. Ale krajina jde, Jo. už je zpracovaná. To je pěkný, ne? Už na to levitující koule. A už tam jsme dostali. Že brzy. Ty už máš tabuli před zastávkou. Vidím. Tady. Na 100%, tak asi. Já Jo. nebudu brzdit vzduchem. No i když nevím. Ale Čím jsi šviděný? tak stejně zase to uděláme jako v tom křižany pila, že jo, zase ten dok tam. To už jsem tady. No. Ty už máš výměnu. No. Takže mám zastavit za výměnu. No, za zase, výměnou, zase jako Jo. předtím. Myslím, že jsme tam říkali, že by se tam někam nechal dát. Že Dag, že jo, Dag odstavíme přece. No, my jsme říkali, že by se tam nechal dát, ale... No, Takže. Si to odbrzdí. za ty hranice. No tak to ještě, jako to jsem přátel. Jo. Dobrý. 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 Pěkně. Tak jo. Tak, teď mám teda posunovat já, jo? A ty budeš na dispečerce? Nebo Martin? Tak Martine. Tak já jdu na dispečer. Dispečer. No tak Jenda tady jsme. Kávy Brusel. Hele, jsou tam 2 nuly? Jsou tam 2 nuly, tak já si to Počkej, vem si to. tam vezmu. Takže posuneme Matějo Silo za výměnu. Matěj Silo za výměnu. Takže. Tak, pomalu. A zastav. Jak je to činný, tak je to Přehoď si směr, jo, aby jsme to viděli. tak, pohodě můžeme. Sunout. Směr Matějov Silo. Ale kam, počkej Jendo, kam to dáme? No ty resky na tu druhou, no. To jsou 2, že? Tak teďka opravdu už můžu sunout. Dobře. Směr Matějov Silo. A uložit hru, jo? Tak to tu. Ano. Posunujeme. Máme tady rovinu. Podle ampermetru bychom tak hodně výkonu mít nemohli, ale... Tak. Teď myslím, že je 20 na vlečku. Tak. Tak Martine, říkej mi ještě, já tam nevidím. No, stále posunuj. Pomalu. Tak, už jsem to schodil. Pomalu. 50 metrů. Ještě asi takových 30.
20 metrů pomalu, 10 a ještě asi tak 5, pomalu 3 metry a ještě 2 a ještě metřík a pomalu a zastav. Tak kolem si myš. Tak, to tady spojíme. Ach jo. Tak máš to rozpojen. Počkej, nemám. Ale Ale má- mám. Máš tam ho. Vypoj. Ne, počkej. Špatně. Jsem něco rozpěl, něco špatného. Ale jo, Protože já se tady s tím matlám. A vlastně jo, ty jsi měl to, že Já jsem měl jenom... konsort cisterna, s tím se pojede za výměnu. Tak počkej. To vyzkoušíme, s čím teda jedem. Tak. Takže já se znova ťuknu do cisterny a pak to znova odpojím. Tak. Trochu jenom, tak. Ťuk ještě trochu. Zmáčknem. Tak teď tuto nulu tam nemáš, ne? Teďka tam... Ono to je tady hrozně náročný. Takže, teď je nula na správném Teďka místě. na správném místě, takže posuneme za výměnou. Takže směr. Jo. Takže počkej, tak no, máš tam myš, jo, u sebe. Ale akorát na druhou stranu směr. Teď. Tak, teďka je to v pohodě. Aha, počkej, nemůžu, protože jsem se vůbec zapomněl si to odbrzdit, hele. Ty voho. Ach jo. Takže odbržďujeme. Počkej, nahodíme si ty posunové světla, jsme na to zapomněli. A... Takže si posunujeme to. Aha, tak super. Tam vyvádíš? Nevím, počkej. No. Tak. Jo, ty jsi to rozhodl. Takže... Jo, pomalu. Takže... Zastav. Tak jo, můžeme sout. Počkej, já si to tady udělám sám, já to dám, budu se snažit to dát pod tu střížku. No jo. No tady se není žádná stříčka, tady není vidět, tady není žádný detail. Chtěl bych stop taxu, který je rozbit. Jako třeba na to, jen tak na okrasu. Tak jo, počkej, teď se trefuji do toho. Ale to taky v tomto. To taky vypadá hustě, že ale nesvítí světlo. Ale to je takovou rychlostí, že to taky nevidíš. Já jsem přemýšlel, jak to točí.
Ale tak si vem k sobě, už tu myš. A já už budu vytahovat vlčky. Už to mám rozpojený. A... Takže ty vlastně, takže úplně za výměnu. Úplně za Ale výměnu. úplně Můžu? pro ten drak můžeš posunout. Krádně zahoukáme. To pomalu. Tak, Martine, můžu? Můžeš posunovat na drak. Není to video nějaký tichý už? Cože? Není to video už nějaký tichý? Tichý, jako jak tichý? No, jakože se mluví, já bych to asi už dal jenom na ten dák. Dík jo, já vím. Takže tady to připojíme a já myslím, že pro dnešek to je fakt dlouhý už a můžeme to zapíchnout už tady. Takže já to tady přitáhnu. Takže se s váma rozloučíme. Jo, jo. Ano. Tak ať se nám všechno dofouká. A pak v příštím teda asi za týden asi ve videu. V pátek asi zase. V pátek zase. Ale asi to nebude ve 3, nebo já nevím. Asi ne, už. Tak to se... Nebo bude, ale já nemám čas v pátek vždycky, ale nějak to prostě vymyslíme, to je jedno. Prostě Yep. nějak určitě to bude, ale Přesně ještě ne. Takže další plán bude s tím, že deck odvezeme do Křižan a pak už normálně s lokomotivou vepředu. Potom s lokomotivou vepředu. A ještě naložíme toho... Ne. Toho tam necháme. Toho tam necháme? Toho tam necháme. Že ono to bude dlouho trvat. No, to bude dlouho trvat Jasně. zase. Žádný Káčov. Ještě vlastně jedna stanice se mezi Ještě tím jedna obsluhuje. stanice, no, tam je s uhlím, tam jsou nějaký ty SK. SK. Takže pro dnešek teda ahoj. Čekej. Jenom ještě jedna taková malá ta. No. Dobře, tak já si tam hodím. Takže on posunoval z červeného směru, tak to se stane. Počkej, teď vůbec úplně nevím, jak to mám. To teď neřeš, prosím tě. Tak jo. Takže v příštím videu. Tak už to tam máme. A zatím čau. Tak jo, tak ahoj. Čau.